Ukrajina se jako historicky první země rozhodla zveřejnit své kryptoměnové adresy a požádat v podstatě kohokoliv na světě o finanční pomoc právě skrz Bitcoin. A Rusko se dostává pod velmi silné ekonomické sankce. A nebavíme se jenom o částečném odstřihnutí od mezibankovního systému SWIFT, ale hlavně o zmražení finančních rezerv od ruské centrální banky. O tom se za stolik nemluví, ale přitom je to asi mnohem důležitější. Čau, zdravím vás na kanále Kryptomates, a dneska se podíváme na události, které hýbou světem z pohledu Bitcoinu. Co to pro Bitcoin do budoucna znamená? Tak to nezdržujme a pojďme začít grafem. Cena Bitcoinu je překvapivě stabilní, drží se pořád těsně pod 40 tisíci, což vzhledem k tomu, co se děje okolo ve světě, je opravdu překvapující. Protože jsou tady některé události, které by spíše nahrávaly vzrůstu ceny Bitcoinu, některé, které by spíše nahrávaly propadu ceny Bitcoinu, ale Bitcoinu je to tak nějak jedno a drží si stabilní cenu, což se rozhodně nedá říct o ruských akcích a ruském rublu. Ale k tomu se dostaneme za chvíli. Teď se pojďme podívat na první zprávu, která je historicky významná nejenom pro Ukrajinu, ale právě i pro Bitcoin jako takový. Ukrajina, respektive ukrajinský oficiální Twitterový účet, který sleduje přes 1,5 milionu lidí, o víkendu totiž tweetnul tady tu informaci, kde je jednak bitcoinová adresa a jednak adresa na Ethereum, kam můžete posílat i stablecoiny a další kryptoměny. A píšou tady, že přijímají kryptoměnové donaty, kryptoměnové příspěvky. Tohle to ještě nikdy žádný stát v historii neudělal, já jsem to tady i na Twitteru, dokonce nakonec na dvakrát, protože poprvé, když jsem to sdílel, tak ještě nebylo úplně jasné, jestli to náhodou není heknutý ten ukrajinský účet, tak jsem to raději smazal, pak se ověřilo, že opravdu je to. Ukrajina, kdo tady tohle to sdílí, a že ty prostředky opravdu by měly jít Ukrajině. A já to tady zhrnuji i potom v tom druhém tweetu, že tohle je zajímavé i právě z toho kontextu bitcoinové historie, protože je to první země, která něco takového udělala. A jak tady píšu, není se čemu divit, protože když byste chtěli do Ukrajiny z jiné země poslat peníze, tak to nejspíše musíte udělat tou mezinárodní platbou, mezinárodním převodem, ten trvá dlouho, většinou je dost drahý a ještě k tomu musíte měnit jednu měnu za druhou měnu, pak čekat, jestli to přijde, jestli se vám to náhodou nevrátí, nebude tam nějaká chyba u Bitcoinu a dalších kryptoměn to pošlete, nikoho nemusí zajímat, kdo jste, když se budete hodně snažit, tak to můžete poslat v úvozovkách anonymně, nemusíte se nikde ověřovat, nemusí to být spojené s vaším jménem a hlavně jim to tam přijde během chvilky a nemusí řešit problémy se svými bankami, že jim tam nefunguje platební systém, že někde neberou karty, prostě máte kryptoměny, není tam nějaký velký risk, jako třeba teď u ruského rublu, že to spadne o desítky procent za jeden den, i to se stává u krypta, ale je to asi menší pravděpodobnost než teď u měn Ukrajiny a Ruska a je to prostě historický milník pro krypto, protože žádná jiná země zatím takhle o kryptoměny nepožádala. Takže to je co se týče Ukrajiny a jejich požadavků na kryptoměnové donaty. Mimochodem přišlo jim tam už miliony dolarů, přes 10 milionů dolarů na různé tady tyhle adresy, takže lidé očividně posílají. Potom když se posuneme dále, tak tady máme ještě tweet od Ukrajinského ministerstva pro IT, pro digitální transformaci, který tady píše, nebo spíše žádá velké kryptoměnové směnárny, aby zablokovali všechny ruské uživatele že je důležité nezablokovat jenom peníze těch ruských oligarchů a těch lidí napojených na Putina, ale taky těch klasických normálních občanů Ruska, kteří v podstatě toho Putina zvolili. A já na jednu stranu chápu, jak to myslí, ale tady s tímhletím krokem nesouhlasím. Jak se k tomu za chvilku dostaneme, tak rubl aktuálně je jako hodně na dně, vlastně na historickém dně, padá dneska o velké desítky procent a tím pádem chudnou všichni obyvatelé Ruska. A někteří za to asi nesou částečnou zodpovědnost, ale myslím si, že většina za to odpovědnost nenese a kryptoměny můžou být jedna z mála východisek, jak se dostat v nějaké stabilnější měně, jak prostě dát ty své ruské rubly pryč a nakoupit si něco jiného. A navíc to taky může být způsob, jak ty ruské rubly ještě více oslabit, protože vy, když budete prodávat rubly za cokoliv jiného, včetně kryptoměn, tak se prostě těch rublů zbavujete a hážete je zpátky na volný trh. Takže s tím to nesouhlasím a asi bych byl spíše proto, aby se toto nestalo. Potom, když se posuneme dále, protože těch novinek je tady relativně dost a já to chci v rychlosti projet, tak tady máme od Dominika Stroukala jenom vysvětlení, proč se nezastavuje přístup všech ruských bank k platebnímu systému SWIFT. Vy jste asi zaregistrovali, co se děje, jak funguje platební systém SWIFT, takže já to tady nechci všechny ty sankce omílat dokola, ale tohle to mi přišlo jako zajímavé vysvětlení. Takže ten mezibankovní systém SWIFT je v současné chvíli zablokovaný jenom pro určité ruské banky a Dominik Strokal tady píše o nestingu, to znamená pro některé banky to bude fungovat a lidé se tam budou snažit ideálně přesouvat ty peníze od ostatních ruských bank, což by teda mělo zahrnovat ty velké ruské banky, které jsou nejvíce napojené na Kreml. Takže tohle je to vysvětlení, proč se zakazujou nebo odpojují jenom některé ruské banky od SWIFTu. Možná se dočkáme kompletního odpojení, těžko říct. O tom SWIFTu se mluví docela dost, co je ale podle mě důležitější, o čem se za stolik nemluví, je zmražení rezerv ruské centrální banky. A k tomu se dostaneme teď. Evropská unie a Amerika se tedy dohodly na zmražení rezerv Ruské centrální banky a rubl se v pondělí má ocitnout ve volném pádu, což se teda ocitl, za chvilku se na to podíváme. A Ruská centrální banka bude mít značný problém jej zastavit. Desítky milionů ruských domácností dramaticky schudnou. Tady píše Lukáš Kovanda a má samozřejmě pravdu. O co teda ve výsledku jde, tak Ruská centrální banka, která je samozřejmě taky úzce napojená na vládní režim Vladimira Putina, Věděla, že se musí přichystat na ekonomické sankce, takže nakupovali cizí měny, snažili se snížit ten svůj dluh, snažili se mít hodně dolarů, hodně eur, aby měli nějaký finanční polštář. No a protože dolary jsou prostě kontrolované Amerikou a eura jsou kontrolované Evropskou uní tak se tady tyhle ty dvě mocnosti domluvili, že v podstatě zamrazí, znemožní pohybovat tady s těmito měnami ruské centrální bance. V podstatě řeknou tady tyhle ty v úvozovkách bankovky, protože ono to samozřejmě leží na normálních bankovních elektronických účtech, jsou v současné době neplatné, respektive nemůže se s nimi hýbat, nikdo je nemůže přijímat. Nemůže se s nimi nic udělat, nemůžou se vlastně směnit za něco jiného. No a to pro ruskou centrální banku je opravdu velká rána, protože v tuhle chvíli ona má padající rubl, ale nemůže začít nakupovat rubly zpátky za ty ostatní cizí měny, protože s nimi prostě nejde nic dělat. A když se podíváme na grafy, tak tady máme grafy různých ruských akcí, které se obchodují na zahraničních trzích, které jsou úplně o desítky, větší desítky, většinou 50, 60, 70 dole. Ruské akcie na ruské burze se vůbec neobchodují, tam to pro jistotu vůbec neotevřeli, ale rubl se obchoduje i na ostatních trzích, tam je to trošku v vozovkách decentralizované, takže když si tady zadáme USD rubl, tak zjistíme, že tohle je samozřejmě převrácený graf, to ukazuje, jak posiluje dolar oproti rublu, takže jsou to jako závratné hodnoty. Ještě před víkendem byl, rubl 80, teď je nějakých 110, na některých bankách nebo směnárnách je to ještě více až ke dvěma stovkám, hrozně to lítá, protože vlastně nikdo moc neví, kam se ten kurz pohne, jsou tam obrovské spready a tohle to je jako velké neštěstí pro ruské obyvatele, pro ruskou centrální banku, obecně pro Rusko. A když se podíváme na nějaký delší graf, tak zjistíte, že to vlastně historicky je ještě horší, protože rubl je na svém historickém minimu. Vidíte, že jako Kdysi byl rubl klidně 40 rublů za 1 dolar, teď už za 1 dolar dostanete 110 rublů a na některých směnárnách je to, jak říkám, ještě horší. Takže pro běžného ruského občana teďka bitcoin může představovat mnohem bezpečnější volbu a navíc u bitcoinu nehrozí, když má vlastní privátní klíče. Že by mu ho mohl někdo skonfiskovat, což teďka u rublu dost může hrozit, protože ruská ekonomika je opravdu na dně a úplně bych se nedivil, kdyby se šahalo do účtů od lidí a vlastně se udělala nějaká speciální daň, vytahovaly se tam ty peníze, skonfiskovaly se ty peníze, aby se mohly použít pro státní účely. Takže to je, co se týče rublu. No a když se posuneme dále, tak tady právě už přichází takovéto první. Tak trošku znárodňovací akce, protože Rusko chce udělat speciální příkaz nebo zákon, nevím, jak to bude fungovat, z devízových příjmů ruských firm. To znamená, pokud máte v Rusku firmu a obchodujete se zahraničím a dostáváte zaplaceno třeba v dolarech, tak budete povinně muset 80 svých příjmů právě v těch dolarech převést do rublů. To znamená, vy si budete muset vzít ty super volatilní rubly, které teď extrémně ztrácí hodnotu, kde je risk nějaké hyperinflace, aby právě Rusko, Ruská centrální banka, Ruská vláda dostala ty dolary, eura, které tak hodně chce a které se jí budou hodit mnohem více než právě ruské rubly. Když se potom posuneme ještě dále, tak zjistíme, že Ruská centrální banka taky zvýšila základní úrokovou sazbu na 20%, což je další katastrofa pro místní obyvatele, pokud mají nějakou půjčku, hypotéku a podobně. Máte tady najednou 20% úrokovou sazbu, takže Rusko se řídí do recese a uvidíme, co se tam teď stane, jak na to budou obyvatele reagovat a zároveň, jak bude do budoucna reagovat i Ruská centrální banka. Zatím v podstatě pozastavila veškeré obchodování, co mohla pozastavit. Aby zadržela umělé nějaký ten krach, nějaký ten pád. Takže to je, co se týče ruské centrální banky, ruského rublu. Zároveň tady vidíte, že ona nařídila, že nikdo ze zahraničních klientů nebude moc prodávat ruské cené papíry. To taky zabrání nějakému propadu, protože je tady plno firm, které se rozhodly, my držíme nějaký podíl v ruských firmách, ale chceme to prodat, chceme se toho zbavit, buď kvůli finančnímu riziku nebo kvůli nějakému morálnímu standardu a to teď nebudou moc dělat. Prostě pokud máte nakoupené nějaké akcie, tak je teď nemůžete prodat což se vám taky u Bitcoinu nestane. To může zakázat nějaká jedna burza, no tak Bitcoin prodáte na druhé burze, protože je decentralizovaný a není tady nějaký centrální jeden bod, kde se ty akcie prodávají. Zase jenom ukázka, jak vlastně hodně se dá politikařit s fiat měnami, s akciemi, když jsou obchodované na burze ve vaší zemi a podobně. Teď rozhodně neříkám, že nesouhlasím s těmi sankcemi proti Rusku, jenom je to zase krásná reklama proč Bitcoin vznikl a jak funguje jinak než ten klasický finanční systém. Když se ale posuneme ještě dále, tak nejenom, že v Rusku nastávají problémy s bankami a s jejich měnami, ale Sberbank, která samozřejmě patří pod Rusko, nebo je to ruská banka, která má tady odnož v Česku, tak se dostala do velkých problémů a už tady zasahuje Chernobyl a vlastně zmrazila její aktiva. Sberbank v podstatě tady jako bude vypadat, že končí a všichni její věřitelé teď mají dost velký problém. Pokud máte uložené peníze ve Sperbank, tak v podstatě nefungují karty, oni vždycky říkají, že začínají fungovat, pak zase, že nefungují, jsou zavřené všechny pobočky, internetové bankovnictví většinu času nefunguje, no a vypadá to, že se budete muset spolehnout na to, že vám peníze vrátí zpátky, právě takový pojistný program České národní banky, kde právě jsou ty rezervy, kdyby se něco stalo s těmi komerčními bankami které ale taky nejsou úplně bezadné, máte tam limit 100 000 eur, takže pokud máte jako soukromá osoba více peněz ve Sperbank než 100 000 eur, může se stát, že už ty peníze, všechny ty peníze nikdy neuvidíte a vrátí vám jenom část. Tohle to je jako částečná reklama na Bitcoin, chápu, že někdo to může hlásat jako Podívejte, Bitcoin funguje jinak, tam se vám tohle nemůže stát. Je to pravda, ale tady v našem privilegovaném finančním světě v Česku, který tady oproti jiným zemím funguje opravdu jako velmi dobře, tak tohle to není nějaká častá událost, tohle se stává opravdu zřídka a úplně bych tím extra neargumentoval. Potom, když se ještě posuneme dále, tak tady jsou poslední dvě zprávy, které jsou tak jako na zahřání u srdíčka. Jednak Satošilev, pod který patří třeba Trezor, se rozhodli darovat 25 milionů korun v bitcoinu na pomoc lidem na Ukrajině. Nedávají to armádě, nic takového, dávají to člověku v tísni právě na nějakou jako charitativní pomoc, lékařské vybavení a podobně. No a podobně se rozhodli i Brains kteří dávají společně se Slashpoolem, který pod ním patří 10 bitcoinů donate a k tomu 2,5 petaheše výpočetního výkonu, který vlastně teď bude těžit pro Ukrajinu, ty vytěžené bitcoiny půjdou Ukrajině. Takže tohleto je samozřejmě fajn a jde tady i vidět, že české kryptoměnové firmy se zapojují do té pomoci Ukrajině. Takže na závěr, co z toho teda vyplývá pro Bitcoin? Na jednu stranu tady máme historický úkaz, jak může Bitcoin pomáhat napadeným zemím, jak si země může říct o bitcoinové donations, které tam přijdou mnohem rychleji než jakékoliv jiné finanční prostředky. A na druhou stranu tady máme nějaký strach nebo nějaké argumenty, že Rusko se ocitá odstřižené od toho klasického finančního systému a mohlo by přecházet na Bitcoin a tím pádem by Bitcoin mohl být vnímaný jako negativně. A to já si úplně nemyslím, že se stane. Určitě by se Bitcoin mohl takto politicky jako zneužít na druhou stranu. Já si myslím, že my tady žijeme trošku jako v Bitcoinové bublině a v tom celém světě se Bitcoin za stolik neřeší a když se šly řešit sankce vůči Rusku z Evropské unie, z Ameriky, tak si myslím, že Bitcoin tam jako úplně nezazníval jako protiargument nedokážu si úplně představit, že by se teď Rusko najednou rozhodlo prodávat třeba Číně zemní plyn, ropu za bitcoiny a Čína by jim platila bitcoiny nebo nějaké firmy by jim platily bitcoiny. Myslím si, že to je relativně nepravděpodobné a že ty objemy těch transakcí jsou tady v tomhle tak obrovské, že bitcoin v tom v současné chvíli by nehrál roli. Takže toho já se tolik nebojím a jak se tady píše, že by se bitcoin na toto mohl zneužívat, zatím to tak prostě nevidím a to stejné se vlastně dá říct o té pomoci Ukrajině. Rozhodně tam přišly desítky nebo deset milionů dolarů třeba v bitcoinu, což je super, ale když se podíváte na ten celkový balíček, jak se pomáhá Ukrajině, ať už co se týče jednotlivých firm, států, společenství, tak ten bitcoinový část, ta bitcoinová část té pomoci je velmi malá oproti tomu zbytku. Takže něco podobného bude podle mě u Ruska nebo ještě vlastně zanedbatelnějšího. To je teda můj názor na to, jak Bitcoin figuruje v tom současném dění. Napište mi určitě dolů do komentářů, co si o tom myslíte vy. Teď mám na mysli právě Bitcoin a to, jak tady funguje. Jestli si myslíte, že se může stát nějaký z těch scénářů, co jsem tady naskínil. Jak myslíte, že bude vůbec Bitcoin vnímaný tady, až tahle ta tragédie skončí? Díky moc, že jste se dívali, doufám, že se vám video líbilo. Pokud ano, tak mu jako vždy dejte like a odebírejte tento kanál, pokud náhodou ještě neodebíráte, ať vám neuniknou žádné další novinky, zajímavosti, soutěže a návody ze světa Bitcoinu. Díky moc, že jste se dívali a já se na vás budu těšit zase příště.